Ráda bych vám ukázala, jak na klasickou voskovou batiku. A možná řeknu úplně na začátek nějaký základní věci a pak to, v čem tentokrát to bude u mě trošku jiný. Vosková batika je vlastně způsob, tradiční způsob malování kraslic, kdy vy vlastně vždycky včelím voskem zakryjete to, co chcete, aby zůstalo v té barvě, namočíte do barvy, necháte proschnout a pak zase zakrýváte. A to děláte tak dlouho, dokud nejste spokojený s tou výslednou barvou. Dá se ta výsledná barva ještě vymývat a různý prostě s tím hrát. Nicméně ten výsledek by měl být takový, že když setřete potom ten veškerý vosk nanesený, tak vám tam zůstanou takovýhle motivy. Jo, takže tady třeba vajíčko, nejdřív tady to bylo bílý překrytý, namočený do žlutý, překrytý to, co vidíte žlutě, namočený do červený, překryto to, co vidíte červené a namočeno do modré. Že to tady chytlo víc do modré a málo do fialová, to je vždycky taková trošičku jako by loterie. Tady vidíte další rok jiná várka barev a tam opravdu už pak vypadá ta poslední barva jako fialová. Já používám, nebo teď použiju takovýhle ty klasický ova. Jsou to práškové barvy na vajíčka, který podle návodu rozdělám s dvěma a třema, až třema lžícemi octu, vždycky ten sáček do 3 deci a voda tak 70 stupňů. No a pak se to tam barvy nechává 2 až 5 minut. A co je letos novinka? Každý rok, nebo neděláme úplně každý rok, ale často je barvím vyfoukla. A to je docela pakárna, protože vlastně ono vám do nich nateče ta barva, pak to musíte vylejvat. No a ještě plavou často, dělá se na nich tím, že plavou na té hladině. Já tady žádnou s mapou nemám, že už to mám docela vychytaný. Jo, tady je to vidět. Občas plavou na hladině, takže se tam někde udělá mapa. A to taky nechcete. No a moje snacha mi říkala, že má doma od dětství kraslici vařenou, vařený vajíčko, který potom nechali a ten vnitřek uvnitř úplně vyschnul, že to teď jako je štěrkátko, že vevnitř to jako chrastí, ale ta kraslice už je třeba 20-30 let stará a pořád vypadá hezky. Tíhle 6 bílých, to jsou natvrdo vařená vajce, jsem si nechala právě na to, abych tenhle experiment udělala. To, jak to bude vypadat za rok, se dovíte za rok. Já vám určitě dám vědět, víte, že já tyhle ty věci si nenechávám pro sebe, ale věřím, že by to fungovat mohlo. No a kromě teda těch vajec, budeme ještě potřebovat včelí vosk, právě na to zakrývání a nějaký špendlíkovou hlavičku, teda špendlík se skleněnou hlavičkou, který si zapíchnu do tušky, nějaký stojánek, už se mě psali, že to je super, tak jenom taková malá vychytávka, já mám stojánky ze začátku, jsem si je nechala dělat, takže tady se to ještě ohlo a přišroubovalo. A Martin pak vymyslel, že by jednodušší bylo tady takhle jenom vydlabat, on tam navrtal pár dírek a nějakým něčím ostrým to tam prodlabal, udělal tam dírku a tudíž já těch žící můžu mít hodně, nemusím z nich ten vosk, nebo hlavně tu voskovku, když dělám reliefní batiku, dávat dolů, takže takhle funguje stojánek. Nějakou svíčku a ještě možná vás zaujalo tohle. Na Moravě se totiž maluje takzvaným brkem, to já nemám, ale protože jsem dřív malovala docela hedvábí, tak mám tady to na hedvábí, na vosk na hedvábí a je to vlastně velice jednoduché. Tady se dá vosk, nažhaví se ta nádobka, proto je tak černá a tady pak ten vosk vytéká. Když budu dělat špendlíkem, tak budu mít takovýhle kapičky a když budu dělat tímto nástrojem, tak budu mít čárky. No, to je všechno. Tak já jdu rozdělat barvy a vy se pojďte koukat, jak se dělají klasický batikovaný kraslice. Když si rozdělám barvy, tak si nechám rozehřát lžíci. Já používám nerezový, protože hliníkový už skoro nejsou k sehnání. Ty se roztápěly rychleji, ale tyhle nerezovým to trošku trvá. A pokud chci, aby tam byla větší teplo, tak si vezmu ještě jednu svíčku a dám to pod to. No a potom do lžíce dám vosk a nechám ho roztavit. Ještě tady tu lžíce trošku přihnout, zdá se mi, že je málo ohnutá, ta je úplně nová totiž. Tak jenom malinko, aby to bylo jako co nejrovnější a dobře se mi takhle do toho
šahalo. Tak teď je to úplně ideální. Takže já tam nechám roztavit vosk, jdu dát vařit vodu, rozdělám barvy a jdeme na to. Tak mám v každý 3 deci tak 70 stupňů horké vody. Jdu otevřít barvy a promíchám to. Já tyhle ty ova jako opravdu docela fungují, tak já doufám, že se kvalita nezměnila. Cena stoupla, to jsem si všimla hned. Začnu žlutou. Vzala jsem si jenom jednu lžíci, teď si uvědomuji, ale to nevadí, mám zde špejle. Další barvy budu míchat špejlama. Jo, snažte se z toho dostat z toho sáčku všechno, abyste si nevyhodili něco, co tak vám bude chybět. Možná někdy jsem udělala i to, že jsem si do toho pak ještě nalila trošku té vody horký a jakoby jsem to tam vyklepla. Dneska na to prdím. Že další barvy budu míchat špejlema, když tu nemám žíce. Takže další jde červená. Já myslím, že barvy mám rozmíchaný. No a jdeme malovat vajíčka a ponořovat je do barev. A já se vám přiznám, že zase na zkoušku, než dostanu se do rytmu, tak tady mám, tohleto je vajíčko barvený kurkumou. To jsem měla právě do toho loskutáka. Teď jsem se ho snažila tu kurkumu z toho umýt, vůbec to nešlo. Tak bude takový ne úplně bílý ten podklad, ale zkusím to právě s ním úplně na začátek. Důležité ještě je, že musíte mít tu špendlíkovou hrabičku nahřátou, jo? Protože když nebude nahřátá, tak ten vosk už vám stuhne nad tím. No a nahřívám ji tak, že si ji tady takhle máčím. No tak, tak jdem na to. Takže všechno, co teďko zakryju, bude v této, no, ne bílý, ale takový nažloutlý barvě. Jo, takže musím si tam nechávat místečka i na ty další barvy, jako když si to teď zakrou celý, tak už se tam pak s žádnýma barvama nedostanu, takže je důležitý dělat tam prostě mezery a počítat s tím, že tam potom ty barvy doplním. A zase jsou to úplně stejné tahy, jako když jste viděli, jsem dělala madejrový kreslice. Kdo neviděl, dám vám sem odkaz, určitě na ně koukněte. Tam toho malování taky bylo dosti. A pokud si nejste jistý, tak je dobrý si třeba vytisknout nějaký vzory. A tady sem dám něco. A koukat na ně a trošku se inspirovat. Ono, jako těch možností je tolik, že opravdu si určitě každý najde svůj styl. Umalování včelím voskem je hezký, že moc příjemně voní. Teda, když pak malujete hodně dlouho, tak už vám může z toho trošku bolet hlava, ale mě většinou nebolí. Takže takhle mám namalováno to, co chci, aby bylo bílé. Možná ještě nějakou tečku, ať jsou tam bílé tečky. A bude to do žluté. A vy si možná teď říkáte, že už tam žlutá je, ale ta žlutá je taková hrozně slabunká, ona pak ve výsledku možná ani nebude poznat, že tam byla žlutá. Ještě nějaké tyčičky. Tyčičky já miluju, takže tyčičky si přidávám. A pak už to tam vložím. Ještě tam dost horký. Neměly být úplně horký, protože zase by se vám mohl roztavovat vosk. Ono na rozmíchání barev potřebujete 70 stupňů, takže já teď jsem se rozehřála, takže jdu už malovat teď bílý. A tohle si tady nechám zatím bokem a do barvy to půjde, až když ta barva nebude ještě takhle horká. Teď by se ten vosk roztavil. Ještě jsem chtěla říct, že vajíčka jsou uvařená natvrdo a samozřejmě umytá v jarový vodě, proto jsou tady takový mokrý. Jsem ještě teď jednou předmívala, aby na nich nebyly fleky. Teď na ně tam dost šahám, to bych taky neměla. Ale prostě vidíte. A teď jsem si málo nahřála špendlík a už je to takový trhaný. Jakmile máte studený špendlík, tak prostě ta stopa, je to na ní znát. Takže vždycky si jakoby poválejte ten špendlík v tom vosku. No nic moc. Tady bych chtěla udělat jenom kytičky, jako bílý. A můžu udělat dva typy. Jedno bude takhle, že budou ty... Au, no teď jsem se spala o lžíci. Ano, mluvit, sledovat, kde mám kameru, abych vám neujížděla a ještě to, tak to někdy
jako dostanete se až k té lžíci, která je fakt horká. Já jsem chtěla říct, že vlastně jsou dva typy, že udělám takhle a ta druhá kytička bude vlastně mít ve prostřed ty bílý a pak to v obědu nějakou, až to bude požlutý, tak to obědu a budou to prostě žlutý okraje ty kytičky s bílým středem. Jo, tady na té batice je takový zvláštní, že vlastně nevidíte hnedka, jak to jako, nemusíte být mít docela představivost s tím zakrýváním, ale po pár vajíčkách si to už umíte pak představit. Můžete klidně žlutou vynechat a jít rovnou do červený a pak třeba do modrý. Můžete si různě hrát a já vám u jednoho ukážu a doufám, že se mi to dneska podaří, jak se dá ta barva taky stáhnout, ta vrchní. Někdy se to daří samo, někdy prostě ne. Tak, špendlíkem máme ukázku hotovou, ale jak nějakou tečku ještě se mohla přidělat, ty tečky jsou fakt velice efektní. A teď si zkusíme to druhý, co jsem vám ukazovala, ty čárky. To znamená, že tady dám pryč ten spozatý svíčky a musím si nahřát tuto nádobku. Že nahřívám a zároveň dovnitř taky musím dát nějaký vosk. No a teď to bude chvilku trvat, takže já vás teďko vypnu. Já jsem chtěla ukázat ten začátek. Důležitý je, že musíte nahřát nejenom nádobku, ale i tady ten zobáček. I v něm je stuhlý vosk. Jo? Takže nahříváte a vlastně uvidíte, až se rozpustí vosk a začne vám to odkapávat, tak máte nahřáto. Tak ještě je dobrý mít u ruky papírovou utěrku v jednodací technice. Mě už tady odkapává zobáček. Dobrý je si občas utřít tu nádobku, protože je fakt hodně začouzená. A z toho zobáčku to vždycky musíte zkusit, jestli už to teče jako plynule. Že někdy odkapává zobáček, jenom že se tam rozstavil ten zbytek. Já tam ještě vidím, že tam na dně mám ještě malý kousek. Ano, a pak si vlastně dobrý je zkusit si, já to většinou zkouším tady na tom dřevě úplně jako. Ale vidíte, už to dělá krásnou čárku, takže úplně stejně. Ale vzory budou prostě s rovnou čárou. Takže to, co teď zakryju, pak ve výsledku bude bílé. Vůbec zase nevím, co maluju. A dobrý je teda, že tady nemusíte nahřívat pořád, že malujete tak dlouho, dokud to teče. A zase ten grif musíte do ruky dostat. Já už jsem s tím rok zase nedělala, takže chvilku mi bude trvat, než ty čáry budou vypadat trošku k světu. Jo, a ještě pokud máte úplně čirej včelí vosk, to je dobrá rada, tak si ho trošku přibarvěte, třeba voskovkou, tady to mám přibarvený. To už bylo v té nádobce, to jsem dělala minule, protože tady ty čárky někdy jsou tak tenký, že je pak nevidíte, jo, takže je dobrý je mít jako barevný. A taky je dobrý si trošku jako rozmyslet, co tam budete malovat. Ty čáry u mě nejsou úplně jako, nemám zvyk, nebo nejsem na ně zvyklá. Ale něco tam dám. No, takže prostě zatím to jsou trouhelníčky. Ty budou bílý, jo, tyhle ty trouhelníčky. Jo, není to tady tím úplně tak jako snadný zase. Když jsem malovala na hedvábí, tak je to napnutý. Můžu si líp tu na to jako položit. Nebo jedu po rovině, jako by, jo. Tady trošku jedu po oblině. A to je něco jiného. Jako ty, co malujou pak jenom čárky, tak věřím, že s tím mají jako mnohem větší cvik v tom a praxi, ale já ty čárky fakt jsem zkoušela tady tím asi dvakrát jenom. No vlastně těch 7 plus nějaký husí mám ještě někde vlastně. Ale moc jich nemám, no tak. Takže dávám pryč. A teďko tohleto. Zkusím mandalu. To znamená, že budu dělat takový ty klasicky vlastně mandalový vzory. A pak je budu ještě vyplňovat barevně, ale ten základ si teď udělám. Tady tu nechám prozatím, tak to někde mi určitě něco chybí, ale nevím co. Tak ještě z druhé strany. A teď jsem si tady vylila ten vosk. Vtipno. No. Já ho nechám zaschnout a pak ho ještě použiju. No vy to nevidíte, ale prostě jsem si z té nádobky ten vosk vykydla. Ach jo. Dobrý ještě mít na ten stvanek nějakou držátku, ne jako já, ty to tady kydat na zem. Takže já přidávám vosk, jdu to rozehřát a za chvilku zkusím nějakou mandalu, ještě jednu, a jdu si ji tam možná předmalovat, než se ten vosk rozehřeje. Tady jsem si něco malinko předbalovala.
Je to teda docela složitý. Takový měl to být květ života, ale budu to trošku stylizovat. No a uvidíme, jak zvládnu ty malý linky teda, jo. A já zkusím rovnou je dělat takhle. No to půjde. No ale předbalovaný je to prostě lepší. Jo, já vlastně teď nemusím nějak extra přemýšlet a jedu. Měla bych přemýšlet, jestli to mám nahřát. No, jo. Ale to je všecko. Jako jde to. Přátelé, jde to. Já myslím, že další bílý budu zase takovýhle mandalový. Jako já nevím, maloval někdo už mandaly na kreslice voskem? No, to uvidíme. Tak pošlete mi obrázky, pokud něco takového už jste dělali. Jsem zvědavá. No teda. Přátelé, mě to jde. Musím si předmalovávat. Tak já si jdu ještě jedno předmalovat a pak už začneme barvit. Tak já mám předmalovaný další mandalu, která je složitější ještě, ale nebudu teď dělat všechny ty čáry, jenom některé a ty další si nechám na další barvu. Tady jsem se rozhodla u tady tý vynechat žlutou, to znamená půjde rovnou do červený. Takže to, co teďko zakryju, bude bílý a pak už tam bude rovnou červená. Tak tato jde teď hned do červený. A o barvení a pokračování téhle tvůrčí činnosti uvidíte vlog zítra. Takže pokud chcete vidět, jak jsem došla k těmto výsledkům, tak si určitě nezapomeňte dát odběr, zvoneček a zítra to zkontrolovat. A já se budu těšit a doufám, že se také do toho pustíte. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.